Pojď dolů a musíš podlíst tu bránu tady, vole. Ještě pojď dolů, furt, pojď. Oni jsou na konci, vole, pojď. Oni jsou na konci? No. A teď doleva, doleva za tím špálkem, doleva. Doleva, ještě furt můžeš. Teď se ohní, teď budeš podlízat bránu, no, pojď. Počně. Dobrý, můžeš se narovnat. Pojď, Neboj, teď doprava. A jedeme rovně, furt, můžeš zrychlit. Rovina. Můžu? No, můžeš, bacha, tady je špalek na zemi. Opatrně. Kde? No, teď ho překroč. Tak. A doleva. Za tím špalkem doleva. A furt rovně, teď můžeš přidat. Rovina, furt. Rovina. A saj. A teď mě dvoj, Michale, jo? Napiju střízlivej, že jo? Brčkem, Míšo, brčkem. Ještě jeden, ne? Ještě jeden. Ještě jeden. Pojď sem, doleva. Tak. Tak jsme na to, Michale. Poslední panák. A Michal už je udělali. Tak, čas, Jirko. Dva čtrnáct. Tak to vem a tady každý vypijete dva panáky brčkem. To si děláš prdel. To je namixovaný, neboj, to není plný. Brčo, dva panáky, který chceš, žlutý, zelený, modrý, jedno, vole, nevidím, ne? Tak se ohní se malinko. Ještě, tady ne, malinko doprava. Ještě dolů. A už máš brčko. Já nevidím. Dolu brčko, dolu. Já ti opřem dál, teďka já ti opřem dál, jo? Ještě dolu. To byla zelená. A teď pí až do dna, malinko dolu, ještě pojď. Ještě do se ohní. To je třetí, vole. Není, to je druhá, vole. Pojď. Ještě. Nelže. Ještě. A ty dva ty, teďka. Ještě, a teď já to můžu jenom najít. Ne, brčkem. Jo, no to je prdě. Brčál, nesimuluj, pij. Kumbre. Ještě jeden. Kumbre, dělej. Zelená. Dobře, já ti nefandím vlastně, což jsou úplně ty pila, vole. To není taková prdě, normálně mám úplně vůči. Čas? 3.26.